první reakce byla, jsem zaváhal, říkal jsem, jestli on nebude na mě ostrej, ten Honza. On jako umí být taky někdy ostrej, ale myslím, že už podíval jsem se na minulý díl, kde měl Marka Daniela a na něj byl hodnej, tak jsem řekl, že teda jako jo. Teda to se domlouvalo dřív, ale prosichl jsem se díval a byl hodnej. První jako nesympatická role. To teda já nevím. Vlastně to už se ani nepamatuju. Já tyhle ty různý idioty hraju už fakt jako docela dlouho. A to je hodně dlouho, no. A moc to nechápu, ale já si teda myslím, že jako jak jsem plachej, tak třeba na tom konkurzu vyzařuju něco jako nemyslete si, že si na mě budete dovolovat, jo, nebo něco. No a ta kamera to tak jako nějak přečte. A už jsem se tak zapsal a už to jako jelo. No, jak se člověk zapíše, tak to má. A v divadle já hraju třeba úplně jiný lidi, jako opravdický třeba, hodný, nebo tak. Já mám domovskou scénu v divadle dlouhé. Tam hraju ve dvou třetinách repertoáru. Tak tam, když přijdou, tak mě uvidí, že jsem hodnej. No, já hraju i jiné věci. Nehraju jenom ty věci. A v divadle i režíruji. A nejlepší je na tom ty role prohazovat. Když si člověk odpočine. Někdo režíruje já někoho a někdy zase si klidně sednu a nechám se zmasit třeba. A u toho si odpočinu, no. Ale hrál jsem třeba i Petra Pidharta v Českém století, což je člověk, kterýho já mám rád a kterýho si vážím. Takže ten se vůbec neřadí do té linie těch ňoumů. Nemám trénu. Já mám dneska publicistický den, já jsem byl v hostu do domu na Českém rozhlase ráno hodinu. Tam už jsem řekl všechny svoje moudra, takže jediné mám obavy, abych naříkal to samý. Ale já myslím, že pan Kraus si to umí jako tady zařídit, aby to bylo. Nemám trénu, mě to baví.